beton. Sám! Jdeš na to! Vystřel! Ujeď, ujeď! Tak to vyplně! Vystřel! No druhou, jdeš na to! Robert! Tyčo, ten tam musí mít svůj, centr. Co viděl. To je hovno. Saně, ty vole. Bacha na hovno! Saně. Dobře, pájo, jdeš sám. Ale nemůžu. Zára! Zára, zára! Aniko! Pojď to sem, Kubí! Kubí! Ruka, nešaj na to ruko. Božská? Diego, ne. Pojď! Hej, jo. Levá! Druhá! Pičo! To je ono! Kde? Cegy! Dobrý? Kuličky? Dýcháš, vole? Dobrý, jako si běhaj, já tady nedýchám, vole. Dobrý, dýcháš, jo? Rádě, do. Andy, Andy, pojď na svý.